Takže ahoj, já jsem Nixte a já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude opět naše série, kde máme tsunami a musíme přežívat a dneska tady budeme mít Coca-Cola tsunami. Ano, zní to docela zajímavě. Zde máme věci na naši bejsku a rozhodl jsem se, že jelikož tady dneska na nás povalí vlna tsunami z Coca-Coly, tak to budeme stavět i plechovku Coca-Coly a v tom budeme vlastně přežívat, takže zde si vezmeme nějaké naše bloky a zkusíme to udělat teda trošičku, aby to vypadalo jako ta plechovka. Tak, máme tady vyhrazené místečko, ale vlastně já to můžu dávat až sem, takže když bychom to dali takhle, jo, takhle by to šlo. Já to teda tady musím všechno skopat, protože tím pádem to tady mám všechno špatně. No, to nevadí samozřejmě, takže nějak to musíme tady vymyslet. Čestku tu prozatím nechám, anebo bych si ji spíš přemístil. Jo, já tady někde mám sekeru. Tak, snad to pofičí. Jo, dobrý, už to máme. Tak, tady si to vezmu, tak, dobrý. A teď, do jaké výšky to tak dáme? 3, 4, 5. No, plechovka je poměrně vysoká, že jo, takže bychom to měli dát do dost dobré výšky, protože jinak nám to nevyjde. OK, tak. Tak, jo. OK, a mohli bychom tam i nějak zakomponovat tu bílou a taky bychom tam dali asi i okna, protože aby jsme i viděli samozřejmě naši vlnu. Doufám, že se v ní jakože neutopíme, bylo by to docela špatný. Uvidíme, co to udělá ta vlna tsunami z té Coca-Coly. Uvidíme, co se stane. Tam jsem zvědav a snad teda se v ní neutopíme, tyjo, v Coca-Cole, to bych se nechtěl utopit. Tak jo, ale nemáme nůžky, takže nám jakože ta vlna se bude kutat hodně špatně. No, to nevadí, takže tady bych dal takhle okno. A z jedné strany bych dal dveře, takže tady bych dal třeba dveře. Tak. A tady to dáme. A tady, dobrý. Měli bychom si pospíšit, protože nevíme, za jak dlouho ta vlna přijde, že jo, to může být velmi rychle. No a já jsem teďka udělal docela chybu, že jsem z toho se slez. OK, no, to s tím sklem tam vyskáču, abych to pak rozbil. Toho máme stejně ještě hodně. No a tak. Takhle bych to dal do takovéhle výšky asi zhruba. A teď už to půjdeme nějak ještě dodesignovat. A tohle bych mohl dát ten vršek takhle bílý, hezky, že jo. Tak a ještě budu muset si zajít natěžit i nějaké věci, protože... Aha, okay. Protože máme toho málo a budeme muset zajít pro nějaké to jídlo. Ty jo, ale... No, to se blbě staví, tak už to budeme snad mít a jo. Takže máme tady naši super Coca-Colovou základnu. Tak počkej, tak já to rozbiju. A teďka bychom, jo, máme tady všude okno a to bychom mohli dát, nebo tam nebudeme dávat okno. A my samozřejmě si teďka tady trošku srovnáme ten inventář. Takže už jsme si dostavili naši super bejsku a potřebujeme samozřejmě ještě dřevo. Že dřevo se vždycky hodí, že jo. Budeme mít teda birč dveře, to nevadí. A čem ho teda více asi. Tak, tři stromy by měly podle mě stačit. Jo, to by mělo stačit. Máme tady nějakou kejvku, jak se tak koukám. No a nemáme žádný krafták ani nic. Tak, už jo, tak dobrý. Takže my si nejprve uděláme ty dveře, že jo.
Jo, vlastně, já furt zapomínám, že tohle není jedna osmička, takže vlastně tady stejně nebude mít vízové dveře. Wow, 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 wow. Ty tady nemáš co chodit na mě. S tou jsem teda nepočítal, počkat, no, dobrý. Dobrý, tohle jsme zvládli, tady to trochu rozbijem kolem, ať to není také zarostlé. Ne, to je nejhorší mob, počkej, tak nesmíme umřít ještě dřív, než ta tsunami přijde, že jo. A měl bych ho zabít. Jo, dobrý, dobrý, dobrý. Ještě musíme najít nějaké chodící jídlo, tamhle vidím chodící jídlo. Oh, ne, na mě jdou dva zombíci. Tak to je špatný, jakože kam jdete? To ne. Jo, dobrý, mrkev mi z něj spadla, ale tak jako nemám čas tady farmařit, potřebuji rychle vzít zprasat jídlo. Kde seš? Kde seš? Kde seš? To si vůbec nemůžu trefit, dobrý. Tak, tebe ještě vyřídím a už můžeme jít rovnou si to jít vypíct. Tady ještě vezmu pro jistotu, že jo, jídla není nikdy dost. Tak, máme kolik toho? 8. To by nám mělo vystačit teoreticky. A my teďka ještě si musíme dojít pro to, pro ten cobblestone. Teoreticky, protože já jsem tady někde viděl kejvku. No, kejvka se tomu ani nedá říkat, ale tak. 5, 6, 7, 8, měl bych to mít 8, yes, tak. No ale já jsem už docela dost hladový, takže já bych radši zalezl do svojí coca-colové bejsky, tak. A uděláme si zde pec, dobrý. Tak konečně máme pec, si dáme hned vedle toho asi a... Už se nám to peče. Už se nám to vypíká a... Tyjo, nás docela obléhají, to je náš větší problém. Tyjo, už by měla přijít za chvilinku. Kaž. Tak pojďte. Se vás teda... Tyjo, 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 tyjo. Vy se mi nějak nelíbíte, hoši. Rychle, rychle. Dobrý, dobrý, dobrý. Tyjo, to jsem trochu přehnal možná. Rychle healuj. No zrovna máme ten hunger. Není moc dobrý. Tak, rychle si vezmeme další jídlo. A už se teda trochu healujeme, tady na tom normálu se samozřejmě healujeme docela pomalu. Tyjo, je musím zabít. Tyjo, kolik vás tady už je. Tak další, další, ne. Ještě další, jo. A další, no pojďte. A další. Tyjo, co to je? To je, kdy tu byl nějaký spawner, tyjo. Wow. Wow, tyjo, a koukejte, jak se na nás valí ta Coca-Cola. No tyjo, už to bude za chvilku u nás, tam koni trošku si zaplovou asi. Wow, už se valí na nás. Už bude za chvilku tady, tak počkej. Dobrý. Tyjo, to bude hodně vysoké, to bude hodně vysoké, to bude hodně vysoké, no. A ukáž. Wow. Snad se mi nic nestane. Tady teďka jako Endermana bítou, tak bych tu moc nebyl, že jo, protože... Ty asi moc vodu nemáš rád. What? Hej, vidíte to? To je Coca-Cola. Počkej, ona mi nějak přebarvila dům, ne? Co to je? Ona mi nějak přebarvila dům? Halo? Aha, tak Coca-Cola mi trošku přebarvila dům, jakože. Jak se to koukám, no? To je divný efekt, jo, té Coca-Coly. Wow. Plaveme v Coca-Cole, no, kdo by to nechtěl? Tyjo. Jak koukám, tak jakože bychom měli jít asi dovnitř, protože to je dost vysoké a to bude nad tou naší... budovou, takže tu tady nějaké věci se to zničilo, tak dobrý, jsme doma, zde vidíme naší Coca-Colu, tady je ten svět takový temný, že jo, přes tu Coca-Colu, trochu se mi bugly dveře, what? Jo. OK, ty jo, ne, naše bejska, ty už je skoro celá zaplavená, jo, tak takhle to vypadá, když vám celý svět zaplaví Coca-Cola, no. Zajímavý, ale jako vůbec jsem nečekal, že mi to tak přebarví ten dům. To je divný.
Tak. OK, počkej. Tak. OK, tak tohle by bylo teda pro tohle z toho video asi vše. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte zanechat like a určitě se uvidíme u nějakého dalšího videa. Zatím čau.